Dobrý den, jmenuji se Martina Chomátová, píšu na svém blogu playeveryday.cz o takových střípcích, momentálně v mateřské roli, o tom, jak si život užívat, jak být hravá, spokojená, chtěla dospělým. A teď se mi stalo, že mi už po několikátý někdo napsal, jak je to s tím mým vyjadřováním, jak je to s tím mým psaným slovem a s tím mluveným slovem, jestli jakože třeba se ke mně dostává někdy, že mám psát spisovně, že nepíšu dobře, nebo že dokonce neumím vůbec psát a jak se to vyjadřuju jako hotentot a takový různý jako úrovně tadyhle na to téma, jako týmí češtiny a tak. A já jsem si nad tím několikrát přemýšlela a několikrát jsem už dokonce zvážila, jestli bych teda se neměla vážit té češtiny a psát teda tak, jak se správně píše a nemluvit jako hotentot, ale víte, co chci na tohle téma říct, že od té doby, co právě píšu, jak mi zobák narost, tak já se cítím fakt skvěle, já se cítím svobodná, protože si na nic nehraju, já vůbec nechci být jako nějaká učebnice gramatiky, nechci být ani jako nějaká učebnice života, chci prostě jenom žít ten život podle sebe, tak jak mi to nejlíp jde. A právě i ta mluva a i to vyjadřování, tak jak mi zobák narost, je prostě to, jaká já jsem. A přes ty slova, které já normálně a běžně používám, já vyjadřím nejlíp to, co se mi v té hlavě honí, to, co se mi v životě děje a tak dále. A co na to říct, když to někomu vadí, no, tak máme dneska svobodnou volbu, můžeme číst, koho chceme a pokud je to doopravdy takový problém, že ani za tou formou nevidím ten obsah, tak to prostě číst ten člověk nemá, nebo mě nemá poslouchat, když mu vadí ten můj styl přednesu. A já jsem si z toho vyredukovala takový krásný ponaučení, kdy mi došlo, že vlastně, když se pořád stylizujeme do nějaký role, ať už je to, že ze sebe hrajeme, že jsme někdo jiný, nebo že nás někdo inspiruje a my si na něj hrajeme, nebo že se necháme svázat nějakýma pravidlama a podle toho se chováme, tak nás to stojí hodně energie, protože nejsme sami sebou. A já chci říct, mě se třeba často lidi ptají, kde beru tolik energie a času, jako dělat tolik věcí. No, možná právě proto, že jsem sama sebou a nehraju si na nic a přesto si hraju, jo, třeba tady na ukulele. A jsem sama sebou, dělám prostě to, co mě baví, dělám to od srdce a když nemusím přemýšlet nad tím, jak by to teda dělal někdo jiný, ale dělám to rovnou, autenticky, tak prostě mě to tolik energie nestojí, takže to je pro mě takový tip, jestli třeba i vy byste nemohli v nějaké oblasti být víc sami sebou a nehrát si na někoho. A já mám teďkon tady nový ukulele, mám zároveň i nový mikrofon, tak bych chtěla vyzkoušet, jak to všechno hraje a zahrát, jak mi to nový ukulele ladí, jak mě to na něm baví. Tak jo, jdu do toho. No, tak to mě ohromně baví a to je ta moje hravost. Mějte moc krásný den a buďte sami sebou, budete mít mnohem víc energie, mluvte, jak vám zobák narost.